Zdravím vás opět, přátelé, dámy a pánové, fanoušci i nefanoušci tohoto kanálu, jsme u třetího turnajového úkolu, konkrétně u bludiště ve hře Harry Potter a ohnivý pohár, kterou budeme mít pravděpodobně po tomto videu za sebou, protože nepředpokládám, že třetí turnajový úkol bude extrémně dlouhý a doufám, že Voldemorta zvládnu porazit nějak v rozumném časovém rozmezí, že se to s ním nebudu trápit 2 hodiny. No pojďme se podívat na nějakou tu cutscénku a pustíme se do bludiště. Professor Moody placed the Triwizard Cup within the maze. Only he knows where it resides. Champions, prepare yourselves. No já jsem připraven. Já jsem přímo ready. Tak toto je teda velmi... velmi propracovaná animace, pozor na to. To byla asi nejdelší in-game cutscéna za celou hru, ty vole. Ta byla. Tady si popravdě absolutně nepamatuju, jak tady tenhle úkol probíhá. U toho předchozího jsem ještě alespoň tušil. No. Půjdeme asi tudy, já opravdu nevím, dá se tady sbírat fazolky, dá se tady dělat spousta věcí, tak tudy asi jít nemáme, protože tady jsou jen a jen fazole. Takže asi spíš tudy. Někde tady jsou, jauvajs, hergot. Na to musíme dávat bacha, na tady tyhle potvory. Nebo potvory spíš. Spíš větve, nevím, proč bych to uměl říkat potvory. Každopádně taky nám tu ubíhá čas, takže získáme nějaké ty turnajové štíty pravděpodobně, i když já o ně teda v podstatě vůbec nestojím. Do tebe mám čarovat, aha, tak to je super, ale já myslím, že ani to nebudu moc sbírat, protože... mám pocit, že do těchto levelů hlavně ani nemáte ty karty, jestli si dobře uvědomuju. Ježišmarja, kde jsem to skončil, já jsem úplně na druhé straně. Kam jsem to zase vlez? Já jsem se vrátil úplně na začátek, ne? Jo, já jsem skončil úplně na druhé straně, než jsem měl, takže asi se jdeme podívat hol dál. No je to prostě bludiště, no dámy a pánové. Co bych čekal? Škoda toho, že tohle není nějaký ten klasický díl Harryho Pottera, nebo aspoň nevypadá podobně jako ty předchozí, protože tady by bylo tolik krásných ukrytých věcí. Tady to tak mít návod, abych věděl kudy jít, ale... jako... Tady jsem byl, ale myslel jsem, že tudy jde mám, ale třeba je to správná cesta. Tak to zkusíme. Někde tady pobíhá určitě i Krum s tou druhou slečnou. Se slečnou Delacour, ta tady určitě také někde je. Kde to ví čert, ale myslím, že to časem zjistíme. No, ona se to postupně uzavírá, ale nevím, co to znamená, jestli se to uzavírá jenom... sakra, tož to je rychle, jak to mám asi stihnout. No, kde jsem to skončil? No, to jsem si udělal krásný okružní výlet kolem keře. Tak já jdu doprava teda v tom případě. Tady je květináč. Což teda nevím, jestli je dobrá nebo špatná zpráva. Tady jsou kořeny. Tady to vypadá na nějakou dlouhou ulici. To vypadá, že jsme se konečně dostali někam dál. Ano. To byla hodně akční scéna teda, čověče. A jdeme si zaběhat, to vypadá. Tak já běžím. Já běžím. Můžu ji zrychlit nějak? Ne, to jenom prostě běžím. Tak jdeme třeba doprava. To jsou pastičky. To je taky velká škoda, že tohle ve filmu dopadlo tak, jak to dopadlo. Tedy myslím tím zpracováním bludiště. Protože jestli znáte knihu, což předpokládám, že většina z vás ano, tak jistě víte, že bludiště bylo plné nepříjemných a nehezkých tvorečků, kteří vám zkomplikovali život.
ku příkladu Hagridovi třaskavý skvorejší, nebo Sfinga, kterou potkal Harry a tak dále, prostě nebylo toho tam úplně málo, to si přiznejme. Tak. Vypadá to, že už jsem na konci tohohle záludného příběhu. Jaj, už mě skoro chytili ty šlahouny, to se mi nelíbí, opatrně. Fakt nemůžu nějak zrychlit? Asi ne, no. A to už se snad musím někde tady přiblížit ke konci. Tenhle běh už trvá až nehezky dlouho, až zbytečně dlouho hlavně. Ajaj, pastičky, pastičky, to by vám šlo. Rád bohužel to, máte tu texturu tak udělanou, že to jde vidět, když to vylézá tahle potvora. Počkat, tady se bude ještě fajtit. Nejspíš, když nás to vyhodilo na takovouhle část. No jistě. Nevypadá, že by ho tam něco drželo, ale evidentně ano. Ježišmarja, hoši! Co já teď s váma tady? Těm se vlastně musím dostat jakoby za záda, ne? Těmhle potvorám. Nebo na ně můžu házet kameny. To by asi mohlo taky fungovat. A nebo taky ne. Nebo to mám házet na Cedrika. Tak nevím, zahodil jsem kámen. Však jim to nic nedělá, proč to tu je? Já se musím dostat dozad. Musím je obíhat, dokud se jim nedostanu dozad. Ale oni se moc nechtějí nechat, oni totiž běhají také v kruzích. Jau, to bolí. Au, to taky bolí, oni mě zabijou. Jau, Weiss, já jsem umřel. Tak tohle není dobré. No, tak jste tady znova, chaluši. Já vás mám určitě nahnat do tohoto, co? To by dávalo smysl, ne? Donutit je naběhnout do kytek. No, ono to vypadalo, že to něco udělalo. Ale výsledek mě teda zklamal lehce. Co teda? Mám je donutit teda naběhnout do tohohle, nebo ne? Ani se o to nezasekne nějak významně, tak já nevím. Teď aspoň můžu kouzlit dozad tady tomuhle darebákovi, ale... Nebo že bych ho teď měl trefit tím šutrem? Však mu to nic nedělá. Nebo ty šutry jsou jako překážka, do které on se ideálně má trefovat. Moc nevím. Za tohle asi nedostaneme velkou pochvalu a moc štítů teda. Jo tak, do stěny stačí, aha. Tak proč já ho navádím do toho? To mě nenapadlo, uhni. Ten je tady omráčený, já do něho kvůli tomu kolegovi nemůžu ani čarovat. No pojď. Tak už je mě to jasné. Kde jste, hoši? Ne, kde jste? Ty jsi takový lempl, že nedoběhneš ani do stěny, ty. Au. Musíme čarovat, dokud to jde. Ten se zas probere, tento hajzlík, ten druhý. Tak rychle pryč. A tam by se mohli dočarovat, ne? To zvládáš. Musíme je nechat naběhnout teda zase do stěny. Pojď, pojď. Pojď ty tele. Nebo pojď ty druhé tele, pojď. Pojď. Tak pojďte oba dva. No, tak to mi taky zase vyšlo jednou. No, tak nás to krásně opět oživilo. Ahoj, kluci krabíči.
Kluci krabíci, ahoj. Tady s touhle částí se trošku peru teda, abych se přiznal. Tak pojď, krabiku. Výborně, jsi tak šikovný, jak jsem potřeboval, abys byl. A valit do něho kůzla. Jo, to se odráží, aha, já jsem idiot. A já chci ten kámen odhodit do řití, ať oni nezaváz, ať oni nezavadí, protože jak zavadí u kámen, tak oni pak se takhle nerozběhnou pěkně. Tak pojď. Trefuj ho do toho zadku, darebáka. Au, trochu to bolelo, ale to zas tak nevadí, pokud to splní ten účel a budu se takhle hezky trefovat, tak je to dobrý. Každopádně takhle můžu teďka drtit tohodle aspoň. Ty se rozběhni a pojď do mě, pojď, pojď, pojď. A ne tam. To už jsi blbý. Kde jsi ty druhý? Ty pojď sem, pojď sem, pojď. Pojď do mě, no, ty jsi šikovný. To jsem přesně potřeboval. Tak a teď do tebe můžu čarovat. Je, už je po tobě. To bylo rychlejší, než jsem si myslel. Pojď sem, pojď, pojď. Netoč se ke mně, prdelů. No, můžeš, jako teoreticky, protože se do tebe dá pak kouzlit, ale... Jau. No, pojď. No pojď do mě. Pojď, pojď. A blíž nechce žít už, nebo jako jak to bude? No. Ty jsi genius přímo. Tak, a teď už to snad zvládnu, ne? A je to. Tyhle těžce vydřené fazole si vemu, ale. No, tak to jsem vyloženě toho Cedrika zachránil já teda. A kde se tu vzal ten pohár? Bronz a ani jsem nedostal štít, no tak to jsem uražený. No, a už nás čeká jenom Lord Voldemort. Pojďme za ním, za klukem. Myslím, že bychom ho snad měli zvládnout porazit. Vím, že dřív mi to dělalo strašné problémy. Now! I'm not leaving you. Kill the spare. No! Avada Kedavra! Oni se ani nedali práci, aby tam dali nějaký efekt nebo něco. The boy who lived. I'm going to destroy you. Crucio! No a je to tady. Jdeme si bojovat s pánem zla, který na nás bude posílat tady kostliváky. A to rozhodně nebude vůbec lehké, protože kostliváků určitě vyšle tak 3000. Můžeme ty kostlivce takhle postupně odhazovat, což by nám snad mělo ulehčit tu situaci, když se nějaký dostane příliš k nám. Pakuj. No ale on když než to kouzlo udělá, tak to je těžko, no. Možná bude jednodušší jenom takhle čarovat pořád dokola. To vypadá docela účinně. To je odráží taky to kouzlo, takže je to lepší než tam zkoušet nějaké Wingardium Leviosa nebo něco. Takhle to funguje celkem bez problému. Jestli by byli rodiče hrdí, to nevím, Voldy, ale rozhodně vím, že s tvými kostlivcemi si umím docela dobře poradit. Ještě někdo někde? Aho, tady ty, ahoj. Už je po tobě, nebo? Ten si teda dlouho žije, kamarád. To jsem rád, že by byla pyšná, já se snažím. A i ve škole se snažím. A co bude teda? Ještě někdo někde? Aha. Tak. Teď už nás čeká to, co jsem neměl nikdy hrát, a to je to pohybování tady s tímhle, protože s tím se pohybuje tak skvěle.
musíte tím zabíjet jednak ty kostlivce a jednak náhrobky. Mám pocit, že jsou potřeba ničit. Aby se nespawnovali kostlivci, nebo tak nějak to je. Jau! Však to přímo do toho kostlivce šlo. Přímo do tím kostlivcem to prošlo asi 10krát. Musíme zničit všechny ty náhrobky. Myslím, že... Nebo nevím, jestli to má nějaký vliv na tu hru, ale mám pocit, že se je mají ničit. Jau, on je u mě. Aha, tak ne. Tak asi není potřeba zničit všechny. On už na nás totiž pošle tady sochu. Které se musíme hlavně především zbavit. Uhýbaté soše, ta nás bude totiž chtít trefit. A vždycky jak spadne někde, tak musíme do ní nasměřovat to světlo. Jak... No pojď tam. Pojď do ní. Ježíš, kam to tahneš? Do sochy. Ah, pomoc. Pomoc, socha. Dobré, ale zatím žiju bez problémů celkem. Zatím to jde, ještě tam pořád máme životy. Ani teď mě netrefil, to už... Se divím. Tyjo, já zatím... Co si to pamatuju, tak jsem to hrál poprvé, tak jsem s tím měl strašný problém tuhle hru vůbec dohrát. A teď mi to přijde, nechci to zakřiknout, ale poměrně jednoduché. Proč jsem si měl před těma rokama takové potíže? A už vím, už mě to trefilo, takže bacha. Jdu si tady proto, pro život, dobrý. Ještě jednou a už by to mělo být zase na místě. Yes, pojď. Ne sebe, yes, socha je pryč. Je to všechno? To co bylo? Harry! He's back. Voldemort's back. With dark and difficult times comes a choice. Between what is right and what is easy. Should you ever waver, remember Cedric Diggory. Boy was kind and brave and true. No matter how convincingly you tell the story of what happened tonight, few will believe that Voldemort has returned. But tell the story you must. Je to za mnou. Je za mnou Harry Potter a ohnivý pohár, tahle ta hra, která podle mě je absolutně příšerná. Ale zvládl jsem ji. Zvládl jsem ji úspěšně a teď si můžete užít krásné titulky, které ale rozhodně sledovat nebudu. Já hlavně doufám, že jste si užili tuto herní sérii a chystá se pátý díl, na který já se ohromně těším. Český dubbing, celý hrad přístupný a tolik toho k objevení. Není to teda samozřejmě tak akční jako ty předchozí tři díly, ani tento díl, ale já myslím, že si ho zamilujete stejně jako já. Teď už se s vámi loučím, doufám, že jste si teda video užili a pokud ano, tak tady nechte like, odběr a samozřejmě, pokud máte zájem, můžete podpořit tenhle kanál pomocí tlačítka připojit se. Já už jenom doufám, že se uvidíme u nějakého jiného videa na tomto kanále.